Čau, hlásím se s dalším videem. Tentokrát to bude zase takový malý cestovatelský díl. Mám teda jenom jeden balíček a pojďme rovnou do něj. Může vám to připomínat penál do školy a vlastně to tak i vypadá, ale jde o cestovní organizérna, kabely a další jiný příslušenství k vaší elektronice, protože dneska každý už tahá mobil, foťák, různý paměťové karty, flešky, a s tím samozřejmě souvisí spousta kabelů. Takže v dnešní době hodně populární různý tady ty organizéry, kam si všechno naskládáte, nic se vám neztratí a všechno máte na jednom místě. Tak, já jsem si vybrala tenhle za 223 korun s dopravou zdarma. Byl v téhle šedivý verzi nebo v černý verzi. Ten materiál se mi zdá hodně takovej pevnej. Je tu vlastně i ucho. Pak tu jsou dvě kapsy s obousměrným zipem. Tady už potom jednotlivý přihrádky na všechny možné věci. Stejně tak druhá kapsa. Tak, já jsem si připravila tady pár věcí, které by se tam daly dát. Samozřejmě můžete tam dávat dle libosti, v podstatě to, co se tam vejde. Když si tam budete dávat kartáček na zuby, tak se taky nic nestane. Takže tady mám prostě pár kabelů. Asi můžeme to tam zkusit nějak naskládat. Můžete tam samozřejmě vrazit i nějaký příslušenství na GoPro, jestli se vám to tam vejde. Takže třeba takhle v rychlosti. Tak a ještě je tam spousta místa. Ty zipy jdou hezky, jednoduše otevřít. Vidíte, že jsem tam nacpala i docela tlustou powerbanku. Tohle je Xiaomi 10400 objem, takže i to se tam vejde. A samozřejmě to ani nemusí být v těch kapsách tady. Tak jo, takže to bude asi pro dnešek všechno. Odkaz samozřejmě dole pod videem. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like nebo dokonce odběr, určitě mě to potěší a u dalšího videa čau.